Takže Geofest je festival studentských vystoupení, které vznikly na základě podpory studentů před rokem, kdy byl jakoby první ročník, v letošním roce druhý ročník, s tím, že podmínkou všech těch vystoupení je jediná, ta podmínka je jediná, a to ta, aby alespoň jeden z vystupujících z daného souboru byl žák gymnázia Otrokovice. Kromě toho samozřejmě vystupují soubory gymnázia, což je divadlo Variace a spolu. Dobře, takže máme-li to časově a geograficky zařadit, což by se asi na začátek slušelo, tak se nacházíme na Geofestu, neboli festivalu Gymnázia Otrokovice 16. února 2013. Je to druhý ročník tohoto festivalu a vznikl tedy z té myšlenky, abychom představili veřejnosti, ale i sobě navzájem, druhým studentům, jiným vyučujícím, čím vším vládnou naši studenti, jakými aktivitami, hudebními, výtvarnými, jinými zájmovými, pohybovými a tak dále. Tedy to se spojí, protože nebývá Časté, aby se studenti a profesoři i studenti mezi různými třídami potkávali mimo školu, tedy jde se do školy, splní se povinnost, i profesoři odejde se domů, a tedy ten kontakt, samozřejmě jsou výjimky, ale ten kontakt povětšinou další chybí, takže to je taková aktivita, která by měla spojit studenty a profesory a zapojit do toho různé soubory, přičemž podmínkou je, aby část z nich byla studenty Gymnázia Otrokovice. Takže studenti tady jsou vlastně ve svém volném čase. Ano, studenti i profesoři jsou zde ve svém volném čase a věnují se tomu, co mají rádi a co je zajímá. Na co není ve vyučování tolik času. A veřejnost to tady může všechno vyzkoušet. Samozřejmě veřejnost je vítaná, může si to vyzkoušet tedy z těch aktivit, co je zajímá. Jsou zde vítání samozřejmě i rodinní příslušníci daných studentů, přátelé, jak se tak říká, rodina a přátelé školy. Yeah.
To je divný. Líbí se mi tady hodně, druhý ročník GoFestu je opravdu super, opravdu poručuju třetí ročník, přijďte se podívat i na náš tvor.